Vítám vás. Věštecké pohlazení je tady. A já si tady rozhrnu anděle hvězdného Avalonu. No a uvidíme. Přece jenom věštecké pohlazení je dotýkání vrstviček naší duše a sdílení duchovních zkušeností. A tak jsem zvědavý, co tu dneska vyplyne. Já jsem dneska přesazoval kytky. Docela dlouho, musím říct. Ale říkal jsem si, že mi dělalo dobře takovýto uzemnění skrz tu hlínu. Uklízal jsem byt. Dělalo mi to dobře. No a teď jsem mohl zasednout ke kartám. Když člověk duchovně pracuje, tak potřebuje také občas uzemnit. Možná to znáte. Já jsem ale zároveň v noci pracoval až do 6 do rána. Pak jsem se chvilku vyspal. A v 10 jsem vstával. Připravoval jsem pro vás překvapení. No jo. Věřte, nevěřte. Připravoval jsem pro vás překvapení. Říkám si, jestli vám o tom nemám povědět zítra v casual show. Možná jo. Možná je to dobrý nápad. Takže zítra v casual show si o tom povíme. No a já už teď tady domíchám karty. Tady tam je táhne pozorností. Ciáš. Tak se na něj podíváme. Vodítko. Cesta světla. Význam slov. Je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj. Efektivně. Cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Je tam hodně schodí ten význam slov. Protože význam slov pro vás bude vodítkem. Málo kdy v tom, jak ten den běží, se ptáme, co tím ten člověk myslel, když to říkal. Možná vám někdo řekl, ta sukně ti ale sekne. A vy jste pak odcházeli a říkali jste si, co tím vlastně myslel. A kladli jste si tu otázku pořád dokola. 20 minut, 30 minut a pak vám to teprve seplo. Že vlastně vám to neříkal proto, aby vám pochválil sukni, ale proto, aby vás nestratil jako klientku. Význam slov. Vodítko. Chodí mi, a teď mi tady spadla na zem Perzefona, tak já ji vezmu na stůl. Já ji tady měl vystavenou, tak asi tady chce být s námi, když takhle o sobě dala vědět. Svíčka. Svíčka. Cesta světla. Cesta světla. Perzefona, která jde do podsvětí. Asi tady nevypadla náhodou, tak já ji přečtu. Naše moudrost a osobní růst jsou často výsledkem naší cesty do podsvětí, na které prožijeme mnohé bolesti a utrpení. Tento sestup do království stínu je cestou z dětství do dospělosti. Bolest, kterou jsme sami prožili, nám umožňuje soucítit s bolestí druhých. Je možné, že i pro vás v tuto chvíli nastal čas podniknout podobnou cestu. Případně jste se ocitli v roli dcery, buď vůči svým rodičům,
nebo svému učiteli. Mé utrpení mě proměňuje z dítěte v nezávislou a samostatnou bytost. Mám v rukou svou plodnost i svou spásu. Takže cesta světla. Najdi nové místo pro sebe a chodí mi Perzefona sestupuje do podsvětí a na zemi zavládá zima, protože matka Deméter a truchlí nad jejím odchodem. Ona si odnáší granátové jablko. Kdo pak jedl granátové jablko? Já jsem teď měl 3 dokonce. Naučil jsem se pořádně jak se to řekne, vylamovat ty zrníčka. Vždycky mi to všude stříkalo. Byl jsem od toho červený. Teď už to konečně umím. Tak jsem si dal hned 3. Navazuj nové kontakty. Tady, kde se píše, je vhodný čas udělat změnu a je to následováno tím neúnavně pracuji efektivně cíleně, tak tam mi chodí, že to skoro vypadá, že nemám dělat změnu v oblasti práce, ale to neúnavně pracuji efektivně cíleně není vztaženo třeba k tomu, když chcete změnit práci. To neúnavně pracuji je způsob, jakým máte jít tím životem. Neúnavně pracuj, neúnavně uklízej svůj byt, neúnavně zavařuj marmelády, neúnavně uklízej brambory na zimu, nebo neúnavně sklízej uhlí do sklepa, nebo neúnavně štípej dříví. Pracuj efektivně a cíleně, co znamená efektivnost a cílenost je hlavním bodem. Já musím mít nějaký plán, nemůže to být, že jenom tak jdu něco dělat. Musím u toho přemýšlet ve smyslu revidovat si svůj pracovní cyklus a nějak si to zjednodušit. Si odrazem větší skutečnosti ukazuje na to, že nehledě na to, co žijete, jak žijete, tak vlastně jste takovým zrcadlem, jako je tady na stole, ve kterém se odráží větší skutečnost. A byť si myslíte, že to trápení je jenom vaše trápení, tak to trápení je odrazem větší skutečnosti ve vás. Nebo radost. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí, ale přesto víme, že se máme utkat s tmou. S podsvětím. A jsme zase u poselství Brána do tmy, jo, které vyšlo v siderickém kompasu na prosinec. A k tomu si zase povíme něco zítra. Tak dneska taková přípravka na zítřejší casual show asi. Chodíme teď otočit ještě tuhle kartu. Gakáš. No věda ho. Odpojení, volba, nebeský déšť. Co můžeš v klidu opustit? Možná si myslíte, že nemůžete něco v klidu opustit. A možná vaše mysl neustále bojuje a vymýšlí, jak to udělat, jak to opustit. Možná se stačí rozhodnout a opustit. Máš možnost odpojit se od nevyhovujícího a zastaralého. Gakáš ti snáší v podobě deště, nebeského deště, požehnání. On ho ale přináší, až když se odpojíte. Ne dřív. On nechce, abyste kalkulovali. Tak tady ještě budu, než si najdu novou práci, než udělám tohle, než udělám tamto. A pak se odpojím. Ne, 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 říká Gakáš, ty už moc dobře víš, co máš udělat. Tak se odpoj. Ale vychází z předpokladu, co můžeš v klidu opustit. Vy musíte vnitřně cítit klid, když to rozhodnutí děláte. Jakmile by to bylo, že se odříznete a vznikne ve vás panika, tak to není ten případ. Vy potřebujete jednat z pozice svého klidu. Možná máte jít do tmy. A dospět. Máte v rukou svou plodnost i svou spásu, říká Perzefona. No a my se uvidíme příště. Papa.